Vážení přátelé, já jsem velmi ráda, že jsem byla vůbec schopná vylézt z auta. Rozumíte? My máme stand-up, jenom to je. Podívej se, a takhle v ústraní, no vidíš. Zdeněčku, co všechno tě bolí, prosím tebe? Zatím záda, no. Nebolí úplně všechno, ale já říkám, čekaj. Pořádku. Já říkám, že tuto roli mám já ze všeho nejraději, protože všichni si nemusím vůbec na nic hrát. Takže máte přehled, jak já ráno vstávám a jak večer ulehám. Vždycky to je škoda, že tady jsou malí děti, no. Protože o mě se vypráví jako ostatní čuli, že jsem dáma jenom do té doby, dokud nepromluvím. Velmi bych vás přesečela o opaku, ale já jsem se narodila jako malý chlapec. Dokonce ve dvoře Králové. I když už je to velmi dávno, teď se to skrze ty stávací kalotky těžko pozná, když mám kulnáš mezi lopatkama, ale v každém případě Zdenda jsme tady. Hlavně kvůli tobě, jak se bojí, kdo je. Já tam za tebou nebudu. Jestli jste si všimli, jestli on se tomu stejně nevyhne, buďte v klidu. Jestli jste si všimli, tak já tam opravdu nemůžu, protože bych asi zahučela. Vidíš? To by mě vyhučilo, tak bys byl rád ještě, ne? Ale ono zase těch 50 let, to je takový ještě dobrý přelom. Akorát. Takže, že jo? To je paráda. Všechno před sebou, i když my to známe, že ty chlapy nejdřív makrujou, a pak když na to přijde, jak to mají na půl šestou. Co, mami? Jak? Ne. Nestěžuješ si, dobrý. Na šest. Jo, vážně. Ty ti nedal výplatu, viď? No, dobře. Jo, jak to ty ženský umějí s těma chlapama. Ale, vážení přátelé, nepřijela jsem sama. A jelikož ti je 50, ne že by to byl opravdu nějaký vysoký věk, ale budeš tady mít jednu starou bábu za druhou. Takže opravdu se máš na co těšit, to je jenom, aby tě nenapadly nějaký choutky na mladý holky, rozumíš? Co by pak mamča Čelichová dělala, viď? No, oni ty chlapi v těch 50 začínají blbnout, holka. To je nejhorší. Já to mám dlouhou noc. To je taky hezký. Ale dovolte mi, abych sem pozvala opravdu dámu, kterou my máme velmi rádi. Ona už se málo kde objevuje, oni už ji nikde nechtějí. Ale jako zase na střelnici dobrý. Prý se ji nezbavíme jinak, než jej zastřelíme, ale v současné době, máte? V současné době ona se objevuje převážně jako plačka na pohřbech a že teď toho hodně umřelo. Vždycky tam něco k tomu řekne, ale my ji máme rádi, protože ona je přímo učitelka jazyku. A přeberte si to, jak chcete, ale soustřeďte se na její ústa, než je tě to rozrajcuje. Rozumíš? Protože nepřichází nikdo jiný než Eva Pilarová a Monteo Čardáš! Já vzpomínám že vnímala ten sladce lásky plný čas a v pustě sám se mladý šikoš smál. Já tajemně o něm snívala a sním dnes o něm zas. Stála jsem tam toho rána v duši stres a žal. Známá píseň od rána zněla opodál. Já jsem vstala, potají v duši doufala, že starý a Monty Čardáš
Je, přátelé, tak já vám děkuji. Dovolte i mě, aby se s vámi přivítala tady v tady úžasné střelnici. Jsem zhrála, kterou z nás nejdřív zase zastřelíte. A kdo vám štěpský, to jsou všechno patrony tady, jo. Ty byli před váma tady, no. Netrefili se. Doufám, že se netrefí ani teď teda, že bych byl hrála domů teda, ale tady se střílelo hodně teda, koukám. No ale nicméně, tady je ten Zdeněk. Jo, tady! Zdendo! Krásně si ty nádherná léta užij a hlavně, ať se ti vše daří, vše plní ve spokojenosti a prostě ať máš kolem se pořád takovýhle skvělý přátelé a lidičky. Takže krásný narozeniny! Děkuju! A samozřejmě, vysokým dalším přáním přichází naše třetí kolegyně, Seša Vlasta, která tě moc nepotěší s tou písničkou, protože písnička má název Jdou léta jdou, ale nic si toho nedělej, protože stáhneme úplně všichni. Uvidíš ale, že jak se s touhletou situací vypořádala slečna Vlasta, je super. Přichází slečna Vlasta! Dámy a pánové, já jsem ráda, že jsem vás taky poznala postupně i oslavence. Je to oslavenec? Co seš ty, když tak pojď sem, zopáknem si to ještě jednou. Ježiš, ty mi takhle podržíš, ty jsi tak hodnej. Ty taky patříš do rodiny. Ale že tady vypadají dobře, co všichni? Ty docela vypadáš zajímavě. Máš dneska volno večer? Ne, a zítra? Co? Jestli budeš jako tatínek tak dobře vybavený, tak já tě beru hned. Chci ti červená poklopec ještě, prosím. Jak to vím, no. Tak, takže abyste popostoupili dál, tak já teďka uvedu další umělkyni.
samozřejmě, hele, že jsem, no jistě, já bych rád, abys mi pomohl s tím volantem. Tak, takže teď uvedu další umělkyni, a sice, ona už je taky tak trošku na zastřelení, jsme tady na té střelnici, a jsou tady ty samý starý vidry, kromě mě teda. Takže samozřejmě, pokud tady máte nějakou brokovnici, tak si ji připravte, no to já ani, nevím, jestli to pomůže vůbec ten samopal, protože ona už je tady tak dlouho na té scéně, že bych opravdu byla docela ráda, když byste ji zastřelili konečně, takže teď v poslední době hrozně ráda líže na nuky a má ráda orál a jmenuje se Helena Vondráčková, takže dámy a pánové, slečna Julia a její Helena Vondráčková. Krásný večer, pojď jenom ruku.